Zdravím vás. Ciao, buongiorno a tutti. Jestli chcete přijít a vyzkoušet práci v italském kolektivu, kde děláme věci trošičku jinak, víc přátelsky, hlavně kvalitně a dobře, jak chcete si vydělat dobré peníze, chcete s náma růst a poznat něco, co se jen tak neděje, no? Tak přijďte pracovat k nám, uvidíte, že tady dostanete ty nejlepší podmínky v Brně, ne na Moravě. Takhle práce mě baví, protože mám tady fajn kolegy. A jsem tady moc spokojený, protože tady se učíme pořád novým věcem, pořád zkoušíme něco novýho a je to tady strašně super přátelská atmosféra a vaříme skvělý jídla. Io sono Massimo Pampillonia, lavoriamo qua per il Tefiti, restaurante italiano, facciamo ottima cucina italiana, la nostra specialità è il pesce. Il pesce per noi è la nostra grande qualità. Přidejte se k nám, protože tohle jsme my